sídliště v Hloubětí. Sídliště v Hloubětí. Příští zastávka v Hloubětí. Poštovská je zrušená.
6. Příští zastávka Špitalská. Příští zastávka je na Znamení. Vlakové spoje. Příští zastávka Poliklinika Vysočany. Thank you.
Divadlo Dom. Příští zastávka Balabenka. Zastávka Tricárek. Příští
Další zastávka je na znamení. Nákladové nádraží Žižkov.
nádraží Jižkov. Příští zastávka mezi Hřbitovy. Příští zastávka Krematorium Strašnice. Thank you.
Příští zastávka vozovna Strašnice. Příští zastávka Solidarita. Solidarita. Příští zastávka Zborov, Strašnické divadlo. Divadlo.
Příští zastávka Nové Strašnice. Černokostelecká, příští zastávka, depo Hostivař. Příští zastávka je na Znamení. Příští zastávka je na Znamení.
Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus. Please exit the tram.